Tu se zješ Vrejka a dneska je už Vrejko zase z Mafie a tentokrát z finálového posledního partu lidi. Dneska je to tady. Máme finále poslední misi, takže jsem na to fakt reálně zvědavej, jak to teď dopadne, protože prej konec je trošičku jiný, než byl v té původní hře, takže jsem na to fakt reálně zvědavej, jak to dopadne. Jdem na to, dal jsem enter a jdem si to vychutnat lidi, to poslední misi. Tak, jak se bude jmenovat poslední misi, by mě reálně zajímalo. Já už si právě vůbec ráno nepamatuju, jak se to včetně minulo. Smrt umění. Jdem na to. A hele, Kristus Pán nám konečně procitl. Už jsem chtěla volat koronera. Promiň. Nějak se mi špatně spalo, zlato. Mně taky. Mlel si sebou celou noc. Tak jo, co si proved? Jsem jenom šťastný. Ještě aby ne, panáčku. Přemýšlel jsem... Vážně? To zavolám do novin. Že bychom si mohli všichni vyrazit na pobřeží. Vážně? Nemusíš do práce? S Pauly jsme si přišli na nějaký prachy. Ha, konečně mu vyšel jeden z jeho praštěných nápadů? Něco takovýho. Zbal nějaký věci, zajdu za Paulím a pak vás vyzvednu. Co mi to tajíš, Tommy? Nic. Jasně, s Paulím jste najednou zbohatli a teď chceš na pár dní zmizet z města. To mi nesedí. Jaký smysl mají prachy, když je nemůžeš utratit? O to nejde. Hýbeš se. Dokonce i když jenom stojíš. Jsi z něčeho nervózní. A nejspíš nevíš z čeho. To bude ono. Tak na to radši přijď dřív, než se k Paulímu dostaneš. Jen pro případ, že bys byl nervózní z něho. Ha, Paul je v cajku, o to se neboj. Tak za chvíli tě tu čekám. Nežděnej, ale ta Sára má úplně takový jakože podivně šedivý vlasy. Až tak jako trošičku docela dost zvláštně jako na tom světle. O, pěkná kára. Moje fakt pěknou káru, ty kráso. No nicméně, my teďko máme se sejít s Paulím v jeho bytě, takže zajedeme za Paulím. A trošku se jako bojím toho, co se sakra bude teďko dít dál, protože mám takový blbej dojem, že se to instantně už teďko vlastně dozvěděl Salieri. No, mám taky blbej den. No, já nevím, no. Uvidíme. Jdem se na to vrhnout. Tak jsme tady u toho Paulího, konečně musím se ještě na začátek lidi přiznat, že ta kára, co má Tommy, tak je strašně rychlá. Je úplně šílená. Fakt strašně rychlá. Dobře, jdem otevřít. A jdem teda za ním do bytu. Trošku se fakt jako reálně bojím, jako co teďko se tady sakra bude dít. Jdem dovnitř. Pauli? Oh. Pane bože. Pauli? Same? To jsem já. Tom. Kde je Pauli? Pauli je mrtvý. Dívám se na ně, leží tu na chodbě. Dvě díry v hlavě. Pane bože, já...
Chtěl jsem ho varovat. Před čím? Kriste, pane, dlužím vám svůj život, dokonce třikrát. Varovat před čím, Same? Před Salierim. Dozvěděl se o té vaší vance. Jsi v průsadu, Tome, musíš zmizet. Dobře. Dobře. Ale potřebuji nějaký prachy, abych mohl s holkama vypadnout. Seženeš je? Jasně. Pro tebe cokoliv. Mám přijít k Paulímu? Ne. Ne, tady zůstat nemůžu. Sejdeme se v městské galerii. Jo, dobře. A drž se při zemi, Tome. Tak zatím. A díky, Same. Já svý dluhy vždycky platím, Tome. To přece víš. Oh, tohle není dobrý. Je mi líto. Tohle fakt není dobrý. Mám takový blbej dojem, že i v té městské galerii nás Paulí jaksi zradí. Nevím, prostě mám takový blbej dojem, že nás prostě zradí a že tam už na nás bude čekat s nějakýma kumpánama a prostě furt neustále Paulí s ním, teda Paulí, ten sám už s nima neustále bude spolupracovat, to je to slovo, jo. Prostě furt s tím Salierim bude spolupracovat a já ho myslím, že budu muset toho sama asi zabít. To je pěkně na prd. Ježišmarja, týpek mi musí furt neustále tady padat pod auto. On mi spadnul pod auto, lidi, já jsem ho nezajel. On mi spadnul pod auto. Takže jdeme se dostat do té městské galerie, já si myslím, že mu to nebude nějak extra daleko. Jo, že to bude celkem jako v pohodě. Že se tam dostaneme celkem rychle. Až to ani jako, jo, to je ono, hele, čučání, to je městská galerie. Takže policajti mě uvidějí, ty krásy, to nemusí být, počkej, tak. Dobrý, já jsem se jsem narazil, ano, ale nikdo mě neviděl. Já jsem nic neudělal, hele, já se zajedu rovnou tam. Jebat, ženská mi taky skočila pod auto, no. Tak, vylezem z auta a jdem dovnitř. Tak jsem to zvědavej. Ani se nehni, Tome. Do prdele. Ahoj, Tome. Same? Co to má znamenat? S Paulím mi to děláte těžký. To vím, Same. A mrzí mě to, ale potřebuju zmizet z města. Pomůžeš mi nebo ne? A už to děláš zase. Nutíš mě volit mezi přáteli a rodinou. Tady máš, co zhledal u Paulího. Svůj podíl. Víc, než si zasloužíš. Same. Ty jsi ho zabil. Ty jsi zabil Paulího. Ne. Paulí se zabil sám. Vypadá, že tě to vzalo. Mám prostě dobrou náladu. S Donem si teď skvěle rozumíme. Stoupám nahoru. A právě jsem našel velký pytel peněz. Don ví o Frankovi, Tome. I o té kurvě. Kurvě? Myslíš tu svoji holku? To ty si nechal žít. Je mi líto, Tome. Ale náš biznis má jasný pravidla. Ale je to škoda. Don Salieri tě měl vážně rád. Na tvým pohřbu si oba pobrečíme. Připadáš si teď bůh ví jak loajální. Ale tak to není. Máš jenom strach. Možná. Ale kdyby se čas od času ohlídnul přes rameno, mohl si žít ještě krapec díl. S Bohem.
Ať moc netrpí, hoši. Je to kámoš. Tohle je fakt špatný, takže on nás sam fakt takhle, jak to říct, prostě nás tady úplně takhle zradil, takže my prostě toho sama budeme vážně rádi muset zabít, jak jsem to právě říkal. Vylez, boha, dobrý, jak? Super. Prejgrol se mi má zaručení přijetí, no tak to je fakt paráda teda, jako abych se přiznal. Musíme se ale trefovat, jako teda máme malé nábuvy jak sviň. No ten zaměřovač, co to je, boha. Vypadí odsud, vypadí. Máme 4 náboje, lidi. To je fakt špatný. Tady je týpek nebo ne? Nej tady, já jsem si myslel, že tady je. Je po něm, dobrý. Musíme najít teda sama. A zabít ho. Mám strašně málo HPček. Nejlíp z nás všech, jako vat. Dneska už žádný další kámoši neuslíkujeme. Jenom ty. Vate se ho. Až tak, jo. To si teda opravdu myslíš, no. Mrtvej. Mrtvej. Ještě jeden tam je. Vylez. Mrtvej, dobrý. Já si jdu pro tu brokovnici rovnou. Kurně, ahoj, tam jdou po mně teda samopalama, jo, no tak to je pěkný, no. Pěkně. Sebereme si samopal. HPčka. Jasný. Prej drožkaři, furt neustále budu to říkat, jo? Cipni. Třebu tady... Tamhle vzadu ten sam, musím ho zabít, boha. Dobrý, ale zatím to zvládáme, zatím jsme v cajku, jo, já jsem rád. By mě zajímalo, kolik jich tady z vás je, jo. Vypadá to, že jich je tady strašně moc, jo. Tady bude sam. Nebo ne? Je tam. Myslím si, že jsem ho trefil, ale podle hry prej asi jako ne, no. Mrtvej. Ten za ním ještě. Kurňa. Vážně, my jsem najednou z ničeho nic museli hodit molotov. Myslím, jak jsem probíhal. Boha. No mimo to už tady vyhořel, takže to v cajku a tady jenom rychle si pozbírám náboje. Kde pak je? Poles. Nice, brokovní si vezmu. A vezmu si i ty healy si vezmu, protože jsou tady, takže jako prostě why not. Seber to. No, nice. Tak jo, jdeme si pro toho sama. Mrtvej. Mrtvej, dobrý. Teďko mě taky prostě přišel, jsem ho dvakrát střelil, ale hra prostě řekla, že ne, nestřelil jsem ho, kámo. Kurňa, ale tak ho zabij, kolik chceš ran? Ty krása, mám půl hápka. Úplně minimum mám teďko najednou. Dobrý. Ne, ale žádný jako healy tady nejsou, takže jsme totálně vřití jako lidi, jo. Pro info. Prej, že kdybych měl úctu, cíl. Udělal? Co jsem jako udělal to samý? Dvakrát jsem ho trefil, ovo prd. Co to je, lidi? Proč furt se nemůžu... No, ne, že nemůžu do něj trefit, jako já jsem se do něj několikrát trefil, ale prostě podle hry jsem se netrefil, jo? Docházejí ti
stačilo, Tome. Zase jsem se podle mě znova trefil, další. Musím to tady oběhnout se jako vážně. Prosím, co tady někde healy. Granát, super. Wow. To je škoda tohoto teda jako už no. Teď tady docela dávám, to tady docela kropím, takže jsem za to docela rád. I když teda furt stále mám málo nábojů, jo, což je docela dost na prd, jo. Ty krásno, to bylo docela, jaká rychlost. Dobrý. Teď ho už musíme jenom najít a odpravit, prosím, ať už se nám to teďko podaří. Šťastná trefa, Tome. Ale na Fetu je dobrý, že ti dokáže zaplatit spoustu chlapů. Cejměte ho, hoši! Tak kolik jich ještě musím zabít, boha? To je úplně šílený, ale hlavně, že jsme se teda konečně do něj trefili, jako to já za to jsem docela rád, jako. Konečně! Zmetek jeden. Dobrý. Dobrý. Jo, ale to bylo taky jen tak já mám zase půl HPčka, co to je, tyjo. Přebíj si, tak a jdem. Teďko nevím jaký, z jaký strany, ale tady vidíme teďko ty zakrvácení stopy od něj, jo, takže prostě jsme mu blíž a blíž. Už tě ten ležel nebaví, Tome, já vím, už to v tobě roste roky. Ale teď už existuje jediná cesta ven. A já jsem ten, kdo tě na ní pošle. Takže smrt, chápu. Jenže bohužel na tuhle tu cestu tě pošlu já. Půjde, to je smetek. Je to tam. Tentokrát tě nikdo k doktorovi neodtáhne, Sale. Teď mě zabiješ, a co Don? Ten po tobě nikdy nepřestane jít. Když mě necháš naživu, řeknu Salierimu, že jsi mrtvej. Můžeš zmizet. Stejně jako Frank. Byl bys chytřejší a zůstal zašitej. Ne? Co se mu stalo? Zašíval se v Evropě. Ale byl blbej. A začal sázet na psí dostihy. A viděl ho přitom přítel rodiny. Takže Salieri za ním poslal lidi. A jeho rodina? Ale bože. Nedokážeš to, co? To ten hlásek, co máš věčně v hlavě. Možná zní jako tvoje očička. Nebo Sára. Co ti říká, že to nesmíš zmáčknout. A ty pak nevíš, co s tím. Pokaždý, co odevřeš hubu, je to jasnější. Ale že jsme se nasmáli, co? Vzpomínáš, jak jsme... Já, ty a Pauli. Chápu vaši situaci, Tome, a rád bych vaší rodině pomohl. Ale pokud nebudete chtít svědčit u soudu, nic s tím nezmůžu. Tomu snad rozumíte. Budete sedět na té lavici a dívat se na Salieriho, Ralfa, Vinnyho, možná i Sáři na tátu. Tak nevím, jestli na tohle máte žaludek. Udělám, co bude třeba. Ale mojí rodině musíte zajistit novou identitu a dostat ji co nejdál odsud. No tak to moment, od toho našeho tlachání k novému životu pro Sáru a dcerku je hodně dlouhá cesta.
V tom případě tu mrhám vaším časem. I svým. Potřebuju z města. Hele, Tome. Já mám taky rodinu. Ženu a 4 kluky. Všechny těsně po sobě? Jo. Takže rozumím, čím si procházíte. Neustálej děsivý strach, jestli někdo z nich odejde dřív než vy. Ale tohle bude největší případ, jaký kdy tohle město zažilo. Může se to táhnout roky a nevím, zda vás tak dlouho dokážu ochránit. S tím, jak to tam u nás vypadá. Všichni musí něco jíst, ne? I zasraný policajti. Jen si být upřímný. Několika lidem u nás můžu věřit, ale moc jich není. Jestli si mám vybrat mezi sebou a váma, tak ze svojí ženy vdovu dělat nechci. A držet při životě vás nevidím jako morální povinnost. Ale zkusím to. Vím, že se mi snažíte nakukat, že tady vůbec o nic nejde. No ale teď mluvíme o celý vaší kariéře. Ať už já skončím jakkoliv, živej nebo mrtvej. Vy budete ten, co rozlousknul Morella a sundal Dona. Salieri bude váš odkaz. Nemyslete, že mě znáte, Tome. Salieri patří za mříže. Já vám pomůžu, pokud vy pomůžete mně dostat ho tam. To je celý. Tak to bude muset stačit. No dobrý, že máme tady lidi epilog. Konečně finálová část. Tak se na to jdeme mrknout. Kdysi dávno. V úplně jiném životě. Mi někdo řekl, že rodina je pro člověka jako Achillova pata. Jeho největší slabina. A možná měl pravdu. Protože všechno dobrý je špatný. Co jsem kdy udělal, jsem dělal pro svou rodinu. Otočil jsem se zády k lidem, který jsem považoval za přátelé. Dodržel spoustu nelehkých slibů. 8 let strávil. Na prostý samotě. Snažil se najít sama sebe, abych se vrátil domů. Jako lepší manžel, jako lepší otec, lepší člověk. Ale teď, když jsem o kus starší a jen krapet moudřejší, už chápu, že rodina je naší největší slabinou, ale zároveň největší silou. Ráno nás tlačí ven z postele. Nutí nás honit se za sny, i když je nikdy nedokážeme dohonit. A nedovolí nám padnout, i když jsme příliš vyčerpaní udělat další krok. Pan Angelo. Ano. Pozdravuje vás pan Salieri. Tommy! To je dobrý. Teď už jsi v bezpečí. Všichni jste v bezpečí. Pamatujte, že peníze, práce
i nejlepší kámoši přijdou a zase odejdou. Ale rodina. Rodina je věčná. Pěkně no, pěkně to tam do ní nasolili. Takže jo lidi, takhle končí Mafie. Parádička ty kráso. Jakýž teda jako, já jsem rád, že tam teda jako, že zandali toho, nebo dali i toho Vita Skeletu, i toho, já nevím, jak se jmenuje ten druhý boha. No a prostě chápeme se, že tam oba dva je tam dali prostě, což je super. Jako ty jejich podobizny, ne že ty jejich starý podobizny, jak vlastně žádnou podobiznu vlastně neměl, no chápem se no. Tohle to bylo fakt zajímavý no, to se mi líbilo, ale teda jako pěkný, pěkný. Já to zkusím skipnout, jestli to teda půjde. Zatím to vypadá, že to bohužel skipnout nejde, takže já to tady budu muset asi přetrpět. A jo, uvidíme, jestli bude něco na konci. Tak to, co se takhle něčko koukal teda, tak opravdu žádná už jako cutscena teda potom není, nic tam není, takže to je všechno, co vlastně je z Mafie. A já si myslím, že tady to můžeme asi krásně ukončit, doufám, že se vám série líbila. Příště se můžete těšit, nevím ještě konkrétně kdy, ale určitě teďko, a možná třeba od pondělka uvidíme ještě. Bude nová série, nebojte se, bude nová série z toho, ježišmane, jak má se hrát ta hra, jmenovala Days Gone, ano, ten jsem vám sliboval, že jo, takže můžete se lidi těšit na Days Gone. Ale nevím kdy přesně, takže možná asi v pondělí nebo v úterý třeba možná začnu už nějak natáčet, že se můžete těšit. A asi tak. Jako, jsem rád, že jsme si hezky udělali nebo vodili celou tu Mafii. Mně se to líbilo, já doufám, že i vám. A já jsem spokojený. Tak jo, to bude všechno z tohohle a my se uvidíme někdy příště. Tak se zatím mějte, zatím čus.